Zdálo se mi, že jsem zase v Taveji a začínalo pršet. Jako vždycky jsem se probudil těsně předtím, než první kapka dopadla na mou kůži. Vstanu z postele, rozsvítím a podívám se na kresby. Během dne je mám v krabici a občas uvažuju, že bych je vyhodil. Ale v temných nočních hodinách, když mívám sny, se na ně dívám a z nějakého důvodu mě uklidňují. Nevím, jestli se ujišťují, že se to doopravdy stalo, nebo že už je po všem. Je hodně věcí, které nevím. Ale přijmu jakoukoliv útěchu, pokud mi to pomůže v noci usnout. Kapitola 1. Příjezd. Poprvé jsem do Taveje přijel na začátku července. Byli jsme na dovolené. Nedávno jsem přestal pracovat a poprvé po dlouhé době jsem mohl odjet z města, aniž by mě někdo postrádal. Moji dva přátelé, Katie a Jeff, mě v podstatě odtáhli sebou, abych si užil život, jak Katie říkala. Nakonec jsem souhlasil. Byl večer, když jsme vystoupili z autobusu. Rozhlédl jsem se a nadechl se slaného přímořského vzduchu. Bylo dobré být zase venku. No není to tu krásné? Řekla Katie. Město nebylo nějak daleko, ale zdálo se jako úplně jiný svět. Malá, klidná rybářská vesnice vzdálená od městského ruchu. Byly tu jednoduché dřevěné domky. Neřekl bych, že jsou krásné, ale měly svoje kouzlo. Vydali jsme se k hotelu, ve kterém jsme měli přespávat. Jelikož už se tady moc nerybařilo, někteří obyvatelé začali pronajímat pokoje nebo si otevřeli kavárny. Podle prázdných ulic se toho tady nejspíš moc nedělo. Venkovní židle stály neobsazené na kamenném chodníku. Dorazili jsme k hotelu a majitel nám dal dva klíče. Kdo z vás je pan? Podíval se na kus papíru. Harris Evan? Zeptal se. Vy jste chtěl pokoj pro sebe? Ano, děkuji, řekl jsem a vzal si klíč. Je tady celkem klid, že? Řekl Jeff. Poslední dobou je tady nic moc počasí, odpověděl. A lidem se víc líbí faltonská pláž než ta naše. Jeff a já jsme se na sebe podívali. Dobře. Možná se to zítra vyjasní, navrhla Katie. Možná, pokrčil rameny. Nebyl zrovna veselý, co? Řekl jsem, když jsme byli nahoře. Určitě je to pro takového město těžké, když není pěkné počasí, řekla Katie. Je nějaký důvod, proč jste vybrali na dovolenou zrovna tohle místo? Zeptal jsem se. Je tady pláž a prý i muzeum, co víc si můžeš přát? Řekla s úsměvem. A je to levný, dodal Jeff. Z mých zkušeností se muzea v malých městech většinou skládají ze tří místností plných věcí, které majitel našel na půdě, řekl jsem. No to přece nevíme, dokud se tam nepodíváme, ne? Řekla Katie. V obou pokojích bylo několik místností, ale zdálo se, že tam jsme jenom my. Složil jsem kufry, ustal postel a vrátil se do kuchyně, kde už Katie s Jeffem seděli u stolu. Máme docela štěstí, že jsme tu sami, řekl jsem. Asi jo, i když to je vlastně jedno, jestlikož budeme většinu času venku, odpověděl Jeff. Vsadím se, že jsi rád, že máš konečně volno, že? Pokrčil jsem rameny. Dalo by se to tak říct. Proč jsi vlastně skončil? Asi jsem prostě potřeboval změnu. Máš nějakou představu, co budeš dělat teď? Zeptala se Katie. Nevím, ještě uvidím. Věděl jsem, že to říkal jen tak, aby řeč nestála, ale neměl jsem na to, co říct. Byl jsem rád, když jsme přešli na jiné téma. Ještě chvíli jsme si povídali, ale ne moc dlouho, jelikož jsme ráno chtěli brzy vstát. Byl jsem unavený z cesty, ale když jsem si lehl do postele, nemohl jsem usnout. Koukal jsem do stropu, přemýšlel o práci a o tom, co budu dělat teď, když jsem skončil. Skončil ani není to správné slovo. Měla to být jen dočasná práce, ale nakonec jsem tam dočasně strávil 2 roky, jelikož jsem prostě nevěděl, co jiného dělat. Dokázal bych to místo nakreslit z paměti. Okno v mojí kanceláři nešlo otevřít. Byl z něj výhled na dvůr, z půlky zakrytý stěnou vedlejší budovy. Tapety byly bílé, mírně nažloutlé a na stole ležely složené papíry, všechna čísla a písmena splývala dohromady.
Na nástěnných hodinách nebyla čísla, jen čárky, které značily čas. Vteřinová ručička netikala, ale plynule se otáčela kolem dokola a jednou za minutu se na moment zastavila. Nedávno se začalo říkat, že budou propouštět. Měli jsme pohovory a když jsem přišel na ten svůj, manažer mě pozdravil se slovy: "Posaďte se, pane Evansi." Trochu mi vadilo, že spletl moje jméno. Nepamatuju si nic, co v tom hovoru řekl, ale vím, co tím myslel, když to neřekl nahlas. Řekněte mi důvod, proč byste tu měl zůstat. A já jsem žádný nedokázal vymyslet. Za 2 týdny jsem byl bez práce. A co teď? Ale to nebyla ta nejlepší chvíle, abych na tohle myslel. Můj batoh byl vedle postele, tak jsem vytáhl svůj sešit. Už to bylo nějakou chvíli, co jsem něco nakreslil, jelikož jsem kvůli práci neměl čas. Prohlížel jsem si náčrty odzadu dopředu. Většinou to byly nějaké krajiny. Rybník a pár vrb, pohled z mého okna, most, přes který přejíždějí auta. Pár dalších a dostal jsem se na začátek, kde byl portrét ženy. Pod ním byla 2 jména, moje a její. Helena. Byla to jediná barevná kresba. Její vlasy byly ohnivě rudé a její oči zelené jako listí na stromě. Nebyla to dokonalá kresba, ale ty barvy byly naprosto přesné. Na tom portrétu akorát neměla pyhy. A neměla ten její úsměv a jiskru v oku. Možná, že prohlížet staré obrázky nebyl dobrý nápad. Takhle bych byl celou noc vzhůru a myslel na hořkosladké vzpomínky na mě a Helenu. Ale přece jen byly to moje nejdražší vzpomínky. Další ráno, když jsme vyšli ven, se zdálo, že majitel hotelu měl o počasí pravdu. Na nebi byly husté šedé mraky a foukal chladný vítr. Každopádně jsme chtěli jít na pláž, abychom se na ní aspoň podívali. Cestou na pláž se šlo do kopce. Cesta byla dlážděná, ale nebyla moc udržovaná, takže jsem několikrát zakopnul. Ale když jsme byli na vrchu, výhled byl úžasný. Moře bylo směsí zelené, modré, šedé a bílé, neustále se měnící. V dálce se na vodě leskly sluneční paprsky. Oběma směry na kopci vedla cesta. Před námi byla dřevěná cedule s nápisem: Tavejská pláž, východ Falton, západ Tavejský přístav Esmaut. Prosím, neberte pryč lastury. Zvláštní, pomyslel jsem si. Nikdy jsem neslyšel o pláži, kde se nesmějí sbírat lastury. Hej, vy dva jste tohle místo vybrali, řekl jsem Jeffovi a Kitty, kteří stáli za mnou. Nevíte, co je s těmi lasturami? Netuším, řekl Jeff. Opatrně jsme sešli dolů. Písek byl hrubý a šedý. Rozhledl jsem se, ale nikdo tak nebyl, jen my tři. Viděl jsem jen uschlé řasy a pár kamenů. A lastury. Byly po celé pláži a nevypadaly jako žádné, které jsem kdy viděl. Na první pohled se zdály černé, když jsem ale jednu vzal a prohlédl si ji, tak byla tmavě zelená. Měla nepravidelný a křivý tvar a byla pokrytá bublinovitými výrůstky. Možná jsou radioaktivní nebo tak něco, řekl jsem posměšně. To by vysvětlovalo, proč je ta pláž tak prázdná, všichni umřeli. Jak tě tohle napadlo? Katy, myslím, že to byl vtip. Ano, byl, řekl jsem a stále zíral na lasturu v mojí ruce. Skoro to vypadalo, jako by se hýbala, pulzovala a zdála se mi docela těžká. Vypadala odpudivě, ale z nějakého důvodu jsem měl nutkání si ji strčit do kapsy. Harrisy, to si s tím povídáš nebo co? Zeptal se Jeff. Co? Upustil jsem ji. Ne, jen jsem si ji prohlížel. Proč by si je někdo chtěl brát? Přemýšlela Katy. Já bych na ně radši ani nesahal. No, jsou ošklivé, řekl jsem, ale jsou celkem zajímavé.